Takže vítá vás Marci Cook a dneska jsme tu při novém videu, které se jmenuje Odezírání z úst. Přesně tak. A ještě pro informaci jsme chtěli poděkovat Barlize za hodně lajků a taky za její pěkné komentáře a prosím tě, Barlizo, že pro mě, jak se to říkám blbě, ale pište nám prosím vás otázky, my vás o tom prosíme furt a nevíme co další video, takže jdeme na to a začínám já, ano? Počkejte chvilku. No, můžu? Můžu? Hodiny klapou přesně. Chodí přesně podle ničeho. Ne, hodiny klapou přesně. Ale vlastně to přesně. Takže zase se chytni. Moje mamka a tvoje mamka se mají rádi strašně moc, protože jsou sestry. Budeme točit video z kořice? Ne, že moje máma a tvoje máma se mají strašně moc rádi, protože jsou sestry. Aha, jak jsem slyšela jenom to s... Počkejte, já se zajdu protičím. Já to tam pustím. Můžem. Tak jedem. V 5 hodin se stmívá. V 5 hodin se stmívá. Počkej, co? No, já jsem ti říkala. Aha, jo, dobře, no. V 5 hodin se stmívá. Holky dobře zpívá? Ne, ale no to stejně. Já jsem řekla, v 5 hodin se stmívá. Jsem holky dobře zpívá. Takže teďka ty. Okay. A zdravíme tě, Barlizo. To je prostě Nikol. Tak pojď. Takže. Jo. Hogi a Google, Explo a Falenka jsou fakt dobří youtubeři. Ještě? Hogi, Gogo, Explod a Falenka jsou fakt dobří youtubeři. Hogi, Explo a Falenka jsou hodně dobří youtubeři? Byla zbytka, říká Hogi, Gogo, Explo a Falenka jsou fakt nej-youtubeři. Aha. Jo, takže já vám tady stopnu hupu. Škoda, tůzky byly dobrý. Takže doufám, že se vám video líbilo, že si dejte like. A Barlizo, takže tě máme rád. Lajky, určitě nám dej like, teda pokud se to líbilo. A příště natočíme otázky. Se dozvíte až v příštím dílu, takže Klaša.